tady, jo, takže jdeme. Co to je za krev? Kámo, nevím. Předtím, než jsme šli vyhledat, co se to tady sakra stalo, tak jsme vyfotili pár fotek. No, a co tady je ten hrob? Sem. Halo, co to je? Pojď sem. My to jsme? Kámo, běž se tam podívat dozadu, jestli tam něco není. Teď jdu. Kde je? Hej, kámo! Nic nevidím. Vypojď to. Dobrý. Tak jsem asi se střázl. O ne. Ne! Zdrhej. Už jsem venku. Počkej. Co to je? Co se tu teď stalo? To bylo hodně divný. Ale ty počkej. Kde je můj kámoš? Potom, co Tomfo utekl, tak jeho kámoš zmizel a to, co zjistil, vás vyděsí. Kámo? To jsi ty? Čus, bro! Co je? Kámo! Máš kameru? Kámo, kde jsi byl? Kámo, jak jsme se propadli do toho backrooms, tak ty normálně, ty jsi říkal smysl a potom a ty jako po mě šla nějaká příšera, proč jsi mě nezachránil? Co meleš? Já jsem se byl doma. Ty jsi šel tady do krámu? Co? No. Vysvětlení. Tom nikdy nebyl v Backrooms s kámošem. Byl tam s další entitou, která jen vypadala jako ten kámoš.